Stojím v Liberci, vole, na nějakém místě, nevím, jak se jmenuje, tady je klub Kasta, vole. Je to tady bývalý bazén, tady banda čuráků a říkám to podle toho, že, vole, jsou takhle mezi skupinkou lidí a nějaký drsnej hipopér, taky ten rapér, jako jo, Kšiltovička, toto, mě šáhl na prdela na čuráka, myslel si, jestli jsou teplej jako jeho fotr, nebo matka, nebo babička. Tak jsem si to chtěl vyřešit sám, jako s ním, ne? Dal jsem mu hlavičku, protože už mě nebaví, vole, 10 let dělat míru milovného člověka, který, vole, problémy odsune za krak. Ale mě nebudou, vole, koření srát do prdele, ani do huby, ani na hlavu, vole. Kdo má se mnou problém, tak se mnou má fyzický problém. Dal jsem mu hlavičku, kořeň to neustál, tak muselo skočit dalších 10 frajerů na mě, aby to chudáčka zachránili. Já mu seru do huby, vole. Mám tady tuhle sračku, vole, vypadám jak prase, vole, všude krev, ale já to mrdám. Pokud přijde další píč a bude mít problém, dostane stejnou hlavičku do nosu, vole, jako dostal ten kořeň. A nebojím se, vole, dát s rukou, která už je zraněná kvůli dalšímu čuráku. Mrdám tyhle čuráky do prdele, vole. Kdokoliv se mnou bude mít problém, vole, dostane hlavičku, pěstí, kolena, tak dlouho, dokud to půjde, dokud mě nikdo nechytne, nebo dokud nezdechnu.